Milí diváci, redakce televize Slovácko vám opět nabízí krátké ohlednutí za děním v regionech. Začneme tentokrát v Luhačovicích, na které se v sobotu odpoledne zaměřila pozornost obyvatel nejkrásnějších obcí České republiky. Jako každoročně se tu totiž konalo vyhlášení výsledků vesnice roku. Jako před prvoligovým fotbalovým utkáním to vypadalo v sobotu odpoledne u domu Elektra v Luhačovicích. Velmi hlasitě o sobě dali slyšet obyvatelé obcí, které se dostali do celostátního finále soutěže Vesnice roku 2013. Její výsledky tady před pátou hodinou vyhlásil ministr pro místní rozvoj František Lukl. Já se domnívám, že venkov je úžasný prostor a pokud tam starostové dělají něco nad rámec svých povinností, tak bychom je měli ocenit. Vesnice roku je na jedné straně oceněním a na druhé straně i inspirací pro ty další, aby se motivovali, aby něco v té obci zlepšili, aby byli něčím jedineční, přihlásili se do soutěže a byli za to potom takto odměněni. Do 19. ročníku soutěže se přihlásilo 273 obcí z celé České republiky. Do finále se probojovali vítězové 13 krajských kol. Třetí místo si z Luhačovic odnesl starosta Dolního újezdu z Pardubického kraje. Druhá skončila obec Holovou si z kraje Královéhradeckého. Při vyhlášení vítěze propuklo v sále nadšení. Nositel zlaté stuhy Jeseník nad Odrou z Moravskoslezského kraje měl totiž v publiku početné zastoupení. Vítězná obec získává mimo jiné 2 miliony korun ze státního rozpočtu. Další dostanou jen o málo menší finanční ceny. Původně přitom měly být tyto odměny snížené oproti loňskému roku na polovinu. To ale ministr Lukl během vyhlášení dementoval. V rámci úsporných opatření předchozího kabinetu a jedno, jestli tam seděl Petr nebo Pavel, došlo k tomu, že ty ceny měly být sníženy na polovinu. Já to vidím jako naprosto nesmyslné. Těch pár milionů, které to přinese navíc, bude mít obrovský synergický úspěch právě v těch obcích a těch pár milionů dokážeme v tom miliardovém rozpočtu najít někde úplně jinde. Ze Zlínského kraje se letos do finále probojovalo Valašské Vysoké Pole. Z Jižní Moravy to pak byly Šakvice z Břeclavska. Kunovická škola na Červené cestě oslavila své narozeniny. V pátek tak do ulic vyrazil historický průvod, který doplnil den otevřených dveří i školní akademii. Letopočet 1913 se skví na zbrusunové fasádě základní školy na Červené cestě v Kunovicích. Jde o rok, kdy byla v tomto městě založena už druhá základní, tehdy měšťanská škola, která měla poskytovat dětem vyšší vzdělání. Na její vznik přispěl i tehdejší kníže Lichtenstein, který daroval pozemek a 40 tisíc korun. Stoletá historie se odrazila i na způsobu oslav výročí. Inspiraci totiž město i vedení školy čerpali v kronice. My jsme se snažili připomenout opravdu tu atmosféru před 100 lety, kdy se otevírala tady tato budova školní, a tak jsme poprosili jednak složky, jako jsou Orly a Sokoly, aby nám s tím pomohli. Bylo opravdu v záznamech, v kronikách, že šly krojované děti v průvodu a tak dál, takže jsme se tu atmosféru snažili aspoň trošku přiblížit. Při mši svaté, kde se představili i děti v rolích ministrantů a zpěváků, se průvod přesunul na nově vybudované prostranství před budovu, kde následovaly krátké proslovy nebo kulturní program. Mimo jiné byla ale před školou také symbolicky zasazena lípa. K jejímž kořenům starostka uložila poselství dalším generacím. Na závěr oficiální části pak děti vypustili k nebi stovku balónků, které měly u sebe připojeno také přání. 3, 2, 1, teď! Pak už byla stoletá školní budova k dispozici všem zájemcům. Přišli především bývalí absolventi nebo bývalí zaměstnanci, kterých se tady za desítky let vystřídal už slušný počet. Když jsme to počítali, za těch uplynulých 100 let se tady vystřídalo více jak 300 učitelů, pedagogů, vychovatelů a my jsme v současné době posílali cca 200 pozvánek bývalým zaměstnancům školy. Jedinečnou příležitost si nenechala utéct ani Věra Hamhalterová, která ve zdejší škole prožila celý život. Učit hudební výchovu a český jazyk totiž začala už v 50. letech a svou kariéru uzavřela v roce 1991. Strašně krásně to bylo. Ráda jsem to učila. Pěkné to bylo. Je to pryč. Potom jsem ještě v důchodu chodila po školách různě, ale tady jsem prožila celý ten život a
bylo to opravdu krásné. Ta nová úprava teď, co o které mluvili, je to opravdu hezké. Ve škole byly k vidění archivní fotografie nebo třeba historická třída. Čím se ale škola chlubí především, je současná moderní tvář učeben i vybavení. Máme zcela nově vybavených 5 odborných učeben. Celá škola se modernizuje, nejenom teda třídy, učebny, ale i zázemí. To znamená nové šatny, nová jídelna, snažíme tělocvičná, takže snažíme se modernizovat. I třeba žákovský nábytek je veškerý vyměněný, takže jsme moderní. V loňském roce město školu zateplilo a opravilo střechu. V letošním roce přišla řada na úpravu okolí i kanalizace. Za poslední 2 roky tak do jejího zvelebení investovalo asi 7 milionů korun. V těchto dnech začíná v Městském divadle Zlín sezona 2013-2014. Výčet novinek je opravdu dlouhý, diváci se ale můžou těšit hlavně na řadu unikátních představení v čele s dramatizací románu Žítkovské bohyně. Neuvěřitelné množství 10 premiér chystá v nové sezóně na svých 3 scénách Městské divadlo Zlín. Vše zahájilo nové zpracování pohádky Josefa Čapka o pejskovi a kočičce, na které už v sobotu 21. září naváže uvedení muzikálu Divotvorný hrnec. Ten měli diváci možnost vidět už před prázdninami a soubor s ním pak vyjel na různá místa na Moravě. V rámci slavnostního zahájení sezóny je teď na programu 2. premiéra. Hned po ní se uskuteční předání cen v anketě Applaus 2013. Předáme ceny za inscenaci, mužský a ženský herecký výkon, o kterých hlasovali diváci, a takovou obnovenou novinkou bude cena ředitele, kterou se pan ředitel rozhodl letos udělit manželům Mecnarovským. Za nejzásadnější inscenaci považuje celý soubor chystané Žítkovské bohyně. Půjde vůbec o první zpracování vele úspěšného románu Kateřiny Tučkové, tedy o jeho světovou premiéru na divadelních prknech. Tomu, že se dočká mnoha repríz, napovídá zájem čtenářů, ale i filmařů o osudy lidových léčitelek, které jste ještě donedávna mohli objevit v Kopanicích. Režie se ujal Dodo Gombár, který spolu s Kateřinou Tučkovou zpracoval také scénář. Hlavní roli Dory se pak na prkna Zlínského divadla vrátí Petra Hřebíčková, která tu prožila 7 sezon a teď působí v Praze. Myslím si, že to takové lehké šimrání, které člověk cítí u toho, když to čte ten román, tak zažít ho v divadle bude opravdu asi něco výjimečného. A jsem moc ráda, že Dodo Gombár s tímto typem přišel. A myslím si, že ta inscenace nebude výjimečná jenom tou předlohou, ale právě tím, že vzniká tady v našem Městském divadle Zlín, v regionu, kde je k těm Kopanicím blízko. Regionální souvislosti má i další chystané představení. Autor románu Největší z pierotů František Kožík totiž pocházel z Uherského Brodu a byl dokonce prastrýcem ředitele Městského divadla Zlín Petra Michálka. A tak nepřekvapí, že píšící šéf souboru se ujal scénáře. Pro velký sál připravuje ansámbl také další 2 hry. Tou první je autorský text Romana Vencla a Michaely Doležalové s názvem Hrabě Monte Carlo. Druhou slavný muzikál My Fair Lady. Pokud se ale chceme zastavit u novinek Zlínského divadla, nemůžeme zůstat jen u představení. Za kulturním zážitkem teď můžete vyrazit i s vašimi dětmi. Nudit se nebudou. Protože jsme zjistili, že je několik diváků, kteří chtějí jít do divadla a nevědí v tu chvíli, co s dítětem, proto jsme ve spolupráci se společností Aktivně životem nabízíme tuto novou službu, takže bude o děti postaráno dokonce aktivně, a to tak, že si budou hrát na divadlo, budou si hrát s kostýmy a tak dál, a rodiče se zatím můžou podívat na divadelní představení. Změnily se taky webové stránky divadla a vstříc návštěvníkům chce jít soubor i v systému předplatného, které si v komorních scénách bude možné přizpůsobit na míru. V jeho rámci můžete v této sezóně zhlédnout novou komedii zlínského rodáka Benjamina Kurase Nikdy nekončí. Ve studiu Z ožije kultovní kniha Williama Saroyana Tracyho Tygr a dílna se změní v Kabaret a Stragal, což je jakýsi Bonnie a Clyde po francouzsku. V příštím roce uvede divadlo také Labirint světa a Ráj srdce dalšího velkého Čecha pocházejícího z Uherskobrodska Jana Amose Komenského. Já chci taky prstýnek. Dny evropského dědictví si připomnělo i město Kunovice. Nejen své obyvatele pozvalo na nádvoří a do útrop Panského dvora. Pódium na nádvoří Panského dvora v Kunovicích, který před 2 lety prošel kompletní rekonstrukcí, se stalo místem, kde se uskutečnil program pořádaný v rámci Dne evropského kulturního dědictví. Ten se konal hlavně v režii zdejší pobočky Uhersko-Hradišťské základní umělecké školy a jejich žáků. Vystoupili ale i hosté. Začali jsme asi před 3 hodinou salonním triem Miroslava Derky, který je vlastně zaměřen na swing, jazz, sem tam zabrousí do vod popu. Jinak jsou nachystány taky
Tetičky, což je normálně ženský sbor pěvecký, který obyčejně zpívá folklorně, ale letos se zaměřili právě trošinku jinam, do jiných vod, oblékli se do klobouků. Celé odpoledne dostalo název Než nám klobouk i léto odletí. A nutno říct, že klobouky sice na hlavách zůstaly, ale léto už bylo pryč. Deštivé počasí určitě ovlivnilo návštěvu. Žáci tanečního, hudebního a literárně dramatického oboru základní umělecké školy se jim ale rozházet nenechali. Naše pobočka vlastně z hodou okolností slaví v letošním roce 20. výročí a chystáme se na to, čili od roku 1993 jsme postupně dávali žáky dohromady, takže v současné době má pobočka 205 žáků zhruba. Před občasnými dešťovými kapkami se lidé mohli schovat v útrobách Panského dvora, který se při té příležitosti otevřel návštěvníkům. Závěr celé akce patřil především divadlu. Hlavní roli v představení Obrazy ze života Ilji Muromce hrály loutky ředitele Stanislava Nemravy v rukou šikovných dětí. Závěrečné představení Janoufa se pak odehrálo ve slovácké Bůdě. Tak to je všechno, vážení diváci. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u našich dalších pořadů.